Myslíte, že mě vidí? Já si myslím, že mě asi vidí, co? Já jsem hodnej. Ne. Já jsem hodnej. Ha! Cože? Ne, já nechci. Já nechci, pust mě. Nazdarek, zdarek lidi, zdraví vás Ryder a já vás vítám u nového videa z Robloxu a dneska si zahrajeme Flee the Facility a bude to trošku speciální, protože jsem se rozhodl, že bych mohl nějak obohatit tady ty minihry a zkoušet nějaký různý challenge. A dneska jsem si řekl, že se zkusíme dostat jako pro výhru tím, že se budeme plazit. Takže jednu hru se prostě zkusím doplazit pro výhru. Já jsem zvědavý, jak mi to půjde. Prostě si dáme fakt jednu hru, kde se nebudu moc zvedat, jenom samozřejmě, když budu chtít hackovat, jinak se budu muset prostě plazit, jo? Budu se prostě pořád jenom plazit. Takže já doufám, že se vám video bude líbit. A pokud souhlasíte s tím, že bych zkoušel nějaký takovýhle různý challenge, tak určitě dejte like, napište do komentářů a zkuste mi navrhnout nějakou challenge, kterou byste chtěli. Tak jo, jsme Survivor, takže dobrý. Wow, tak super, už se můžeme hýbat vlastně. A počkat, tady je hnedka počítač, tak jo. Jdem na to. A od teď se budeme jenom plazit. Zkusíme to hnedka první hru. Uvidíme, jak nám to půjde. Já věřím v to, že to zvládnu. Sakra. Počkat. Ježiši Maria. Já jsem blázen. Já jsem to Ečko držel, místo toho, aby jsem ho jenom jakoby zmáčkl a potom ho stiskl. Že já ho držel celou dobu. Tak jo, musíme se plazit, protože nic jiného mi nezbývá. Prosím, já jsem ho viděl, on tam byl. Doufám, že mě nevidí. Myslíte, že mě viděl? To by jsem koušel, ne? Doufám, že odešel. Ne, prosím. On někoho táhne. Myslíte, že mě vidí? Já si myslím, že mě asi vidí, co? Já jsem hodnej. Ne. Já jsem hodnej. Ha! Cože? Jak tam kouká, ne? On si vážně myslí, že ho nevidím. Je to zajímavý. Musíme se jenom plazit, jo? Ale neříkej mi, že to tady bude kempit. Jo, dobrý, už to proskočilo, super. Doufám, že se semka nevrátí teďka. Tak jo, jsme tu. Musím si stoupnout a jdem hackovat. Pojď. Zbývají 3 počítače, takže teďka dáme, budou zbývat 2. Oh, tam to někdo pokazil, tak dobrý. Co? Však se mi tady neobjevilo nic! Viděli jste to, že by tady se objevilo nějaký skill check, nějaký to Ečko, že bych tady měl zmáčknout? Co to sakra bylo? Tak jo, jdem se plazit. A půjdem asi tudy. Wow, co to bylo? Mě se to nějak buglo, já jsem prostě neviděl žádný to kolečko, že bych se tam měl trefit někam. Tak, hezky potichoučku. Musím hlavně slyšet toho killera, jo? Ten tlukot srdce je důležitý. Co je? Ono hantí. Dobrý. Ne. Hlavně, ať si mě nevšimne. On jde tady? Vážně? Tak zalezem sem. Kde je? O, dobrý. To je hustý, ale mě to baví možná i takhle víc, jenom když se takhle plazím. Tak, musíme najít další počítač, ale on tamhle někde je, takže já nemůžu teďka vylejzat. Pojď, kámo. Myslíte, že mě viděl? To mi neříkej ani. Tak, tady máme počítač a tamhle je hnedka mrazák. Já nechci. Tak jo, jdem hackovat. Prosím, ať se mi to ukáže, protože jestli mi to zase bugne, tak on mě najde. Ukaž se, kolečko. Poslední počítač, ukázal se, dobrý. Jedem. Já to musím zvládnout a rychle se odplazit pryč, protože jestli se neodplazím, tak jsem mrtvej.
To dává logiku. Jinak líbí se mi ta moje mrkev tady, jak mám. A bum. Ne, prosím. Tak jo, jdem se plazit. Kámo, já jsem hodnej. Já jsem se mu chtěl vyhnout. Jdem pryč. Ne, já nechci. Já nechci, pust mě. Pust mě, jsem hodnej. Sakra, zachraňte mě někdo. Potřebuji zachránit. On se nějak seká, co to je s ním? Ne, neříkej mi, že tady budeš na něj koukat. A budeš si hlídat ještě k tomu ten počítač poslední. To mi ani neříkej. A já ani nemůžu utíct, protože se musím plazit, sakra. Já umrznu. On na mě kouká a mě prostě nenechá. Tak první hra se asi nevydaří, jo? Škoda. Necháme se zamrazit pěkně. Za chvilku to uplyne. Ho, on je tu. Čavoši. Ho. Co to? Co se to... Rychle! Pust mě! Dobrý. Plazíme se pryč. To jsem rád, že mě zachránili normálně. Je tam počítač nebo není? Hello. Ježiši, tu je mrazák. Já tomu říkám mrazák, každý tomu říká jinak, já tomu musím říkat mrazák. Nikdy ho zatím nevidím. Ty si tady musí lidi říkat, proč se sakra ten sněhulák plazí. On jde zase zpátky. Sakra. Ale zbývá už jenom ten poslední počítač, on si ho tam bude hlídat. Utíkej! Tak jo, pojď, pojď. On si ho tam vážně bude hlídat? Není tady víc těch počítačů, jakože by byl ještě jeden navíc? Protože je docela blbý, že by prostě ten poslední počítač ten killer kempil a vy jste jakoby nemohli utíct. Měl by tady být jako ještě jeden náhradní. On to lívnul, on se naštval, nebo nevím. Ale to neplatí, my jsme neutekli, on to lívnul a to se nepočítá. Takže to zkusíme ještě jednou. OK, tak jsem si řekl, že si dám sněhuláka pryč a zkusíme to bez sněhuláka. Budeme se plazit normálně jako obyčejný rider se svým skinem. A snad nebudu beast, snad nebudu vůbec killer a budeme... Oh, dobrý, jsem survivor. Tak jo, jdeme na to, jdeme se plazit. A jdeme hledat. Jdeme hledat nějaký ty počítače. Vůbec nevím, kde jsou, to asi všichni víte, protože to hraju po druhý v životě a vůbec tady ty mapy neznám, jo. Ale, oh, tam je počítač. On to leftnul! No, hnedka jsem se musel napojit na další hru a jsme tu, wow. Jsme někde, nejsem tady nějaký pokusný králík, doufám. Tyhle tvary tady. Co to se mnou je, lidi? Proč? Co? OK, jsem v pohodě. Tak jo, jdem hackovat. Já jsem se bugl za ten počítač, normálně jsem tady byl zašprajcnutej. Teď se mi to zdá, nebo slyším tlukot srdce? No, každopádně... Pokračujeme v tom, co jsme začali a říkali na začátku, budu se prostě jenom a jenom plazit. Tamhle je killer, sakra, takže bych si měl jít plazit pryč. A nebo? Ještě můžu, ne? OK, dveře jsou jenom tady, takže můžeme jenom je hackovat pořád. Fajn. Hlavně to nepokazit, prostě to je základ, když to nepokazím, tak mě nenajde, doufám teda. Musím v to věřit. Nevím, proč mám otevřený chat. Cože? Už tak rychle dva počítače? Co, sakra, teď jsem to pokazil. Já jsem zrovna koukal nahoru. Tak rychle dva počítače opravili. Tak fajn, teda hacknuli. Doufám, že nepřijde zrovna teď, když jsem to pokazil. A je to tu. Ještě můžu. Pojď. Hekuj! O, někdo to pokazil tamhle. Tak jo, plazíme se pryč. Tu. Bylo by hustý, kdybych dělal za sebou čáru jak slimák. Oh. Úplně mi bubnuje srdce teďka. Schovám se tady.
On někoho chytil. Nebo ona, to vlastně byla holka. Počkat, nebere ho sem. Ta bambulka prostě jak mi kouká přes to. Tu. Já nevím, jestli jde sem nebo ne. Oh, jde sem. To fakt? Já tam vidím to světlo. Dobrý. Jsem v pohodě. Tak jo, jdeme. Oh, čau, ty se taky plazíš? Tady máme všichni plazící challenge, nebo co? Kde je? Sakra. Plazím se nahoru. To nejde! Pomoc! Rychle! Jej, Danánku. Můžu tady nějak zalíst? Rychle, jdem pryč. 3, 2, 1. Jdem dolů. Otevírám dveře a mizím. Tak jo. Teď najít počítač. Poslední zbývá, cože? Tak to nevím, kde sakra může být. Co to je? To jsou nějaký kytky. To je východ? Asi nejspíš, jo. Prosím, ať je tu někde... Oh. Ten je užeknutej, aha, smůla. Budu brečet. Musíme najít počítač, který není heknutej. Já jdu do tmy. Tady jsou otevřený dveře. Ale zatím jsem v pohodě, neslyším srdce. To je tak strašně zdlouhavý, když se musím plazit, ale challenge je challenge prostě. Řekl jsem, že to udělám, tak se prostě budeme plazit, no. Ona chytí snad všechny mezi tím, než já se doplazím k nějakému počítači. Ten je hacknutý, že jo, tenhle snad, ten jsem hackoval už tady. Ježiši Maria! Neříkejte mi, že ona je někde... Já jsem se tu bugnul. Ne! Pomoc! Ne! Já se musím stoupnout, lidi. Co to? Pomoc! Halo? Dobrý, už se můžu plazit, super. Neříkejte mi, že chytila všechny. Tady jdu do slepý uličky. Mně přijde, že chytila úplně všechny teď. Zdá se mi to, nebo ne? Prosím, ať není hacknutej. Oh, super! Hackuj! Dělej! Dobrý. Jdem na to. Teď to nepokazit hlavně. Tu. Ona tam někoho hantí, takže my jsme v pohodě, já se můžu v klidu odplazit do exitu. Oh, už jsem se lekl normálně. Jsem se lekl toho zvuku, jak mi to píplo ve sluchátkách. Teď jsme to měli zvládnout bez problému. Ona furt chytá toho exotik, toho týpka. Ale nemůže ho nějak zmrazit, nebo nevím. Nějak si jí to nedaří, škoda, že nejsme u toho. Já tady hackuju poslední komp. Ale je to hustý, jak do toho mlátím. Přijde, jak kdybych spíš se nervoval, než jak kdybych hackoval. Tak, ještě kousíček. Ale koukejte na to, kolikrát ona je bouchá. Tady vyjíždí pořád jenom, že je chytá. To snad oni jsou u ní a dostává jenom tím kladivem po hlavě, ne? Tak pojď, poslední. Už jenom kousíček. Čau, kámo. Čau, hoši, vy jste se nějak připlazili, jak nějaký hadi. Tak jo, počkejte na mě, já dělám challenge, já se musím plazit. Rychle, tamhle je exit. Tak se musím doplazit k exitu. Tu. Plazím se. To vypadá divně. To vypadá, jak kdyby ta podlaha se měla zhroutit tady. Oh, otevírají se dveře. Juhu, já už můžu vlastně utíct. Lidi, zvládl jsem challenge. Teda ještě ne, ještě jsem neunikl, ale já chci, by utekli všichni. Já jsem přátelský. Pojďte, hoši. Cože, oni se chtějí dostat tady, co to sakra? Tam se dá dostat?
My všichni můžeme utíct. Jinak řekněte mi, jestli se dá dostat semka, jinak bych to příště zkusil. Už jsem normálně se lekl, že neuteču. Ho! Hustý, utekli jsme všichni. Takže super. Jsem spokojený. Doplazil jsem se k vítězství, a to doslova. Tak jo, já si myslím, že tady můžem ukončit. Počkám, až zmizí ta tabulka, abyste na mě viděli, abyste mi viděli do obličeje. Tabulko, zmiz, 3, 2, 1, bum. Hustý. Tak jo, já doufám teda, že se vám video líbilo, pokud ano, tak určitě nezapomeňte zanechat like. A pokud vás napadá nějaká další challenge, klidně v nějaký jiný minihře, tak mi dejte vědět do komentářů. Mějte se krásně a u dalšího videa. Čus, čus, čus.